Vídeň Vídeň měla pro můj duchovní vývoj značný význam. Strávil jsem v ní bezmála dvanáct let od roku 1869 do 1882, mezi tím rok 1876 a 7 jsem pobyl v Lipsku. Morava měla tenkrát spát do Vídně, a Brno bylo, jak se říkalo, před městím Vídně. Poprvé jsem byl ve Vídni jako zámečnický učedník. Jednou o prázdninách jsem jako gymnazista šel do Vídně pěšky. Po obakrát jsem odtamtud vlastně utekl, jak mě tam bylo teskno. Pobytem v letech zralejších jsem si na město zvykl tím spíše, že jsem v něm našel možnost pro své vzdělání a obživu. Na Vídeňské akademické gymnázium jsem přišel v sextě, maturoval jsem 1872. Střední škola se mě brzy stala trapnou. Měl jsem, jak se říká, mnohé životní zkušenosti, byl jsem poměrně starší a musel jsem se sám živit. V prvých letech v Brně jsem ještě stál o vyznamenání na vysvědčení. Také jsem po několik semestrů byl prýmusem, ale brzy jsem si řekl, že stačí školu slušně absolvovat a raději se vedle ní zabývat jazyky, básníky, uměním a čtením historiků, filozofů a tak. Já jsem byl vždycky náruživý čtenář. Silný poput, abych četl a myslel, dával mě zájem o náboženství, o politiku a národnost. V Brně jsem se s Páterem Procházkou dostal k teorii křesťanského socialismu a tam také jsem si mohl a musil uvědomit problémy národnostní, jak je podávala sama škola. Tam se školáci a profesoři rozstříďovali podle národnosti a jak je podávalo česko-německé prostředí Brna a ovšem i politika česká a německo-rakouská, pokud jsem ji mohl sledovat. Když jsem došel do Vídně, vyhledával jsem české spolky, zejména spolek akademický. Jako gymnazista jsem nemohl být jeho členem. Schodil jsem se s výbory, že se ohlásím jako filozof, protože poslední dva roky na gymnáziu se ještě donedávna nazývaly filozofické klasy nebo krátce filozofie. Za nějakou dobu jeden z těch výborů, který měl nápad o té filozofii, proti mě vystoupil že nemám práva být členem spolku. Kluk měl pravdu a dostal jsem zase za vyučenou. Každá lež má krátké nohy. I frau Na to, čím budu, jsem mnoho nemyslel. Jako gymnazista ve Vídni jsem chtěl být diplomatem byl bych rád šel na orientální akademii. Proto jsem chodil na praktické kurzy arabštiny. Když jsem pak viděl, že na orientální akademii přijímají jen šlechtice, nechal jsem toho. Myslím, že jsem si pod diplomací příliš představoval cestování po dalekých zemích. Já jsem vždycky rád cestoval, třeba jen po Atlase. I dnes mám rád mapy. Vždycky mě zajímala statistika, jaké jsou kde poměry. Když jsem na gymnáziu dělal maturku, dal mi profesor zeměpisu otázku z národnostní a náboženské. Statistiky Úher. Já toho věděl víc než on a tak to jeho a inspektora zajímalo, že pak zamhouřeli oči nad mými nevědomostmi v předmětech, které mne už nezajímaly. Po maturitě 1872 jsem šel na Vídeňskou univerzitu. To se rozumí, Dávno mě zajímala filozofie. Pamatuju se, že jsem šel k profesorovi znáte ho snad, ten herbartovský estetik, aby mě poradil, jak se mám do filozofie pustit odborně. Radil mě, abych si pročetl celé dějiny filozofie a který filozof se mi bude nejvíc zamlouvat toho, abych si vybral pro studium podrobnější. Já jsem měl dějiny filozofie a některé filozofie pročtené už na gymnáziu a našel jsem už tehdy zálibu v Platónovi. Tím platonikem jsem zůstal po celý život. Tož jsem se dal zapsat na řečtinu a latinu, abych mohl číst svého Platona, ale i ostatní spisovatele řecké a římské. Jeden profesor Válen nám vykládal čtyři hodiny týdně po celý semestr Katula. Já měl celého Katula přečteného na posedení. A teď ten člověk vykládá, vykládá, kolik je katulovských rukopisů, v kterém slovíčku se od sebe liší, co který jiný kantor o tom napsal, a že ten jiný kantor je ignorant. V té době mě zemřel bratr Martin. Zachladil se na vojně a dostal tyfus a otvírala se světová výstava, ty dojmy mne znechutili filologii. Nikoli řecké a latinské autory. Pak jsem študoval vedle filozofie přírodní vědy, také anatomii. Mne zajímala módní tenkrát fyziologická psychologie, jak říkám, profesorem jsem se vlastně stát nechtěl. Mě zajímalo ne poučovat jiné, ale sám se dovídat a poučovat se, jak to má Aristoteles na počátku své metafyziky. Člověku je vrozeno usilovat o poznání. Vždyť je to velice krásné něco poznat, něčeho se dovědět, a dovídat se stále něčeho nového. Nezájem, lhostejnost je horší než nevědomost. Jak se ten zájem o fakta a stále o fakta rýmuje s tím mým platonismem? To náčku docela dobře. Já chci znát fakta, ale chci také vidět, jaký mají smysl, k čemu ukazují. A tím už jsme v metafyzice. Jak jsem na univerzitě žil? No, dával jsem kondice. Jeden Čech, Bílka se jmenoval, měl ve Vídni vychovatelský ústav, mě dostal za preceptora do rodiny bankéře Schlesingera, direktora Anglo-Rakouské banky. Tam jsem měl nakonec sto zlatých měsíčně, krom celého zaopatření. Tož to bylo víc než dost. V kruhu této rodiny a jejich známých jsem poznal, jak žijí bohatí. Ti lidé nejsou šťastní. Ty velké peníze je izolují od ostatních lidí jako zeď a často s sebou nesou všemožné nerozumnosti a zvrácenosti. Přátelství to je pro mladého člověka stejně silný cit jako láska. Měl jsem milého přítele, Herbert se jmenoval, spolužák z gymnázia, takový jemný, a hodný hoch, historik a geograf, nemocný člověk, na konci studií zemřel. Jeho neboštík otec býval lékařem u nějakého sedmihradského hraběte, tož k tomu Herbertovi jsem chodil do rodiny, měl matku a dvě sestry. Na něho posud vzpomínám, můj první syn pak dostal jméno Herbert na jeho památku. Dalšími přáteli byli můj žák Schlesinger, brněnský kolega Všetečka, později profesor Většíně, já mu říkal Všeta, jeho přítel Weigner, později ředitel Tkalcovské školy ve Varnsdorfu a Šimon Hájek, později profesor na Moravě. Trochu nás spojila literatura, ale hlavně to bylo prostě kamarádství. V Lipsku jsem se zpřátelil s pozdějším advokátem, doktorem Karlem Göringem. S nimi jsem si přislíbil, že se tuším každých deset let sejdeme a povíme si o svém životě. No, Nesešli jsme se všichni tak formálně ani jednou, ale byli jsme ve styku. Herbert měl po otci velkou knihovnu. Tož jsme spolu čítali německé klasiky z 18. až do polovice 19. století. Já sám jsem tehdy ležel. Ve francouzské literatuře, v Chateaubriandovi, Musetovi a jiných. Mládež ve Vídni se zabývala Heblem. Já jsem vždycky býval skeptický k takovým módním proudům. Tehdy takovým hnutím mezi německými studenty byl nacionalism Wagnerovský. Totiž i hudba, i ta germánská filozofia Richarda Wagnera a jeho vykladačů. Mně i ta hudba zůstala cizí. Nacionalisty byli tehdy také Viktor Adler a Pernestofr, pozdější socialističtí poslanci. Tenkrát jsem se s nimi dostal do styku jen zdaleka, když vyšlo druhé vydání Marxova kapitálu, to bylo tuším v roce 76, prokousal jsem se jim podrobně. Ten materialism dějin a tu heglovskou filozofii jsem nemohl už tenkrát přijmout. Pilně jsem se zabýval národním hospodářem Mengrem a chodil jsem na jeho přednášky. Později v Lipsku jsem poslouchal, Eklektického rošra. Celkem jsem byl i ve svých zájmech dost izolovaný. Já neměl kdy myslet na mnohé nezbednosti mládeže, protože jsem se musel od 14 let sám živit. Ani žádnou krizi puberty jsem neměl. První mladá láska není nezbedností. Já věřím v čistotu mládí. Vůbec ta pohlavní otázka mládí se mně zdá hodně uměle a nepřirozeně vybičována literaturou, divadlem, novinami a vším možným. Ještě když jsem chodil na gymnázium ve Vídni, byl jsem v Hustopečích na prázdninách. Tam jsem se stýkal s rodinou českého kapelníka, u něhož byla slečna z Čech. Mě zajímala proto, že to byla první Češka z království, kterou jsem poznal. Byla vzdělaná a národně uvědomělá. Dopisoval jsem si s ní a pak se stalo, že přijela do Vídně. Měla tam bratra úředníka a u toho žila. Ten bratr byl divný člověk. Vypůjčoval si ode mne peníze a za to mě jaksi chtěl nechávat svou sestru. Pozoroval jsem, že vždycky odchází, když jsem k ním přišel na návštěvu a aranžoval vycházky a výlety asi s tímž úmyslem. To se mi ošklivilo. Já jsem věděl, že ona na tom nemá podílu, ale přestal jsem se s nimi stýkat. Ještě na jednu zkušenost si vzpomínám. Je to snad typické pro mládí. Býval jsem na prázdninách v kloboukách a tam jsem při tanci poznal místní jednu dívku. Do té jsem se zamiloval na první a hned jsem jí to napsal a vypočítal, kdy bychom se mohli vzít. Ale sotva jsem odeslal psaní po poselkyni, už jsem věděl, že jsem udělal ukrutnou hloupost. No tož, nic z toho ovšem nebylo. Kdyby naše výchova dovolovala víc přátelství mezi hochy a děvčaty, nebylo by tolik těch mladických krizí, nešťastných lásek a zklamání. Jako mají rodiče žít tak, aby dali příklad dětem, tak má taky společenský život, tak řečená společnost, velkou povinnost k mladým lidem kde je zdravý a pěkný společenský styk, tam je i mládí zdravé. Prosím vás, jaký je to ještě nepěkný otrokářský poměr k ženám, když už o tom mluvíme. Představte si, že za mých časů mnozí doktory tvrdili, že Pohlavní zdrženlivost je pro mladého hocha nezdravá. Jednou jsem měl malou vyrážku na tváři. Domácí doktor mi radil, abych šel k prodejným ženám, že tu vyrážku působí bujná krev. O věcech pohlavních vůbec měli tenkrát i rodičové divné názory. Ovšem, když byli vedeni takovými lékaři. Mně jako dlouholetému privátnímu učiteli se brzy vnucoval problém onanie u hochů. Zvěděl jsem o této chlapecké neřešti na reálce a pak na gymnáziu a brzy jsem mýval žáky některé až chorobně oddané tomu zlu. Tím, problémem a sexuologií vůbec, jsem se zabýval všestraně, zvláště později, když jsem jako profesor přednášel etiku a studoval společenské poměry i literaturu. Odborníci říkají, že se zlo hygienicky nesprávně zveličuje. Dejme tomu, ale je po mém soudu velmi veliké mravně, protože vede k předčasnému a nemírnému žití pohlavnímu a že zejména, domnívám se, svádí k perverzitě. Poučoval jsem se častěji o zkušenostech našich učitelů a učitelek, potvrzují mi moje mínění. Poučení o pohlavním životě se nemá žádat jenom od školy. V první řadě jsou k tomu povoláni rodičové. Vzpomínám si na krásnou kapitolu v románě Kenfieldové, kde matka v pravý čas poučuje o tělesné stránce lásky svou dceru, uraženou a pobouřenou hrubostí jejího snoubence. Víc tak tu a ušlechtilé vážnosti, jak v názorech na ty věci, tak v životě samotném, toho je třeba. A v tom je všechno. Dnes už je v těch věcech aspoň víc rozumu. A i sport má v tom mnoho dobrého. Dnes takový hoch, když je sportovec, nekouří, nepije, neflámuje aby se udržel ve formě, jen když přitom hoši kulturně nezhrubnou. Potom to bude největší pokrok a návrat ke kultuře antiky, jak to chtěl Tyrš. A ještě něco o tom sportu. I to je na něm dobré, že reguluje nebo nahrazuje vrozenou a vychovanou rvavost. Každý kluk je svou náturou, okolím i historií, veden k jednostranému kultu válečných herou a ponovníků válečníků. Ve sportu se učí přeštychovat toho druhého bez krve a ukrutnosti. A sport také vychovává, k čestnosti. Já sám jsem ještě neměl příležitost ke sportu, jenom jsem sokoloval. A podnes není dne, abych nesokoloval. O školách. Výchově hochu u nás chybí pěstování samostatnosti, sebevědomí a čestnosti. Já jsem byl k samostatnosti nucen od dětství starostí o chléb. I tím, že jsem se vzdálen od rodiny, musil starat sám o sebe a sám všecko rozhodovat. Tož to je jiný případ. Ale celá naše výchova nevede ke kuráži. Jen se brzo hmotně zajistit, nejraději v úřadě, aby byl člověk pod penzí. Já v tom vidím konec konců Strach před smrtí, strach za života podnikavého, odpovědného, dobyvatelského. Pravda, nám chybí moře. Nám chybí vědomí, že na druhé straně je také svět. Sedíme jako žáby v rybníce a kuňkáme na sebe. Já vždycky rád slyším, když se náš člověk pustí do světa a něčeho dosáhne, ne jako vystěhovalec, i vystěhovalectví je útěk, ale jako podnikatel, český dobyvatel. Rozumí se, i chudoba dělá mnoho. Většina nás jsme v první i druhé generaci z malých lidí, ze sedláků, z chalupníků a řemeslníků, Takový hoch se pak ohlíží ne, co by chtěl a dovedl dělat, ale kde je volné místo, aby se pohodlně uživil. Pak i ta študovanost je jenom lepší řemeslo a třeba se ani pořádnému řemeslu nevyrovná. Já jsem vypozoroval, že nejlepšími učiteli, zvlášť na středních školách, jsou dobří odborníci. Máli takový profesor opravdu rád svůj předmět, vzbudí tu lásku i v chlapcích. Vždyť člověk zapomene skoro všecko, čemu se na školách učil, ale ten zájem jedno vzbuzený trvá a učí ho pozorovat a všímat si věcí. Poznání bez zájmu je mrtvé, Neběží škole jen o to, aby poskytovala co nejvíc vědomostí, ale také a hlavně o to, aby navykala žáky přesnosti, pozornosti a metodičnosti. Učit je tak, aby uměli sami pozorovat přírodu a život a dovedli správně řešit úkoly a úkolky, kdy a kdekoliv se k ním dostanou. A když už chce kantor také vychovávat, tedy káže. U nás se nekáže jenom v kostele, ale i ve škole, v novinách, i v parlamentě. Pane, pedagogika dospívající mládeže je strašně těžká věc. Střední škola většinou pěstuje jenom didaktiku daleko víc vyučuje, nežli vychovává. Hoch na střední škole podlehá vlivům, o kterých jeho profesor buď nemá tušení, nebo které přehlíží. Řekněme, v Anglii má student daleko míň po všechného vzdělání, nežli u nás, ale za to anglická škola spíš formuje charakter. U nás si mladý chlapec musí osvojit aspoň dočasně spoustu znalostí, ať ho to zajímá nebo ne, ale jednat, obcovat s lidmi, reagovat na skutečné vlivy života, tomu se nenaučí. Z našich škol vycházejí příliš často hoši, jaksi nemotorní, těžkopádní a zelení. Ti čilejší a energičtější se utvrzují v negaci. Škola je pro ně, jak říkají, otrava a učitelé tyrani. No ano, i mně se dlouho zdával těžký sen, že dělám znova maturitu. Střední škola nemá být trpkou zkušeností a nemá člověka pronásledovat jako můra. Jeli škola břemenem, naučí se v ní ti slabší jen strachu a ti silnější revoltě. Ti i oni si oddechnou, když mají za sebou těch sedm nebo osm let, kdy měli tělesně i duševně vyspět. Prosím, sedm nebo osm tak důležitých let. I to se teď pomalu mění. Stará střední škola. Příliš vychovávala budoucí úředníky, vlastně rakouské byrokraty. Teď má a bude mít úkoly jiné, ale chci říct si to: mluvíme-li o krizi inteligence, musíme jí sáhnout na kořen a tudíž také na školu. Já jsem vyspíval dost izolovaně. Na gymnáziu v Brně jsem byl starší než ti druzí a odkázán sám na sebe. Ve Vídni mě prostředí bylo cizí a bylo mě již 20 let, zatímco moji spolužáci byli ještě děti. Snad proto jsem se i později k dobovým proudům stavěl už napřed s nedůvěrou a kriticky. Ale u nás je vidět, jak Mladí lidé se vrhají z extrému do extrému. Každých pět let je nová generace, která popírá předchozí. Jedna příčina je ta, že jsme malý národ, po odříznutý od velikého světa kulturního, tož se pořád hledíme vyrovnávat se světem. Proto se chytáme Každé nové myšlenky, jednou z východu, po druhé ze západu a po třetí, nevím odkud, proto je náš kulturní vývoj tak nesouvislý. To je dobře ohlížet se, co je jinde, ale ohlížet se k široce a zkoušet všecko, co je. Říkáme, že musíme otvírat okna do ciziny. Dobrá. Ale pak otevřte okna všechna a všechny dveře. To se rozumí, malý národ je odkázán na kulturu národů větších, zejména národ náš, který byl osudem i násilím ve svém vývoji přerušován a zdržován. Ale máte dost příkladů malých národů, kteří. Kulturně vynikali a lidstvu mnoho dali. V té příčině historikové a politikové ještě příliš podléhají vnějšímu názoru o hodnotě národů. Odtud nepochopení celé Evropy složené z mnoha malých národů. I to je chyba, že zas. Někdy podceňujeme, co jsme a co je u nás. To máte lidi, kteří pořád vzdychají, že Amerika je větší než my a Paříž živější než Praha. Pro samou cizinu nevidíme, co máme doma. Já vím, člověk by například neukojil svůj čtenářský hlad, kdyby četl jen literaturu českou ale má ji znát skrz na skrz, aby věděl, co to už je. Kdo na malé poměry jen naříká, obvinuje tím sebe sama. Sám je tím vinen, že žije malé. To platí zvlášť pro mladé lidi. Takový novopečený vzdělanec nechce jít na malé město nebo na venkov, že prý tam kulturně zapadne a zakrní. Ve skutečnosti je pohodlný. Dovede být kulturně živ, jenom když má k tomu svou kavárnu a ty umělé stimulanty. Právem ukazujete na vás březinu. Moudrost a vzdělání je věc ducha a ne věc nahodilého okolí. Lev je lvem i v kleci, nestane se oslem. Na mladých lidech si tak nejvíc uvědomuju ten náš nedostatek tradice. Tož o to, u nás se jezdí ve vyježděných kolejích až až víc, než sami víme, ale vyjeté koleje to není ještě tradice. Tradice je společné dílo generací. Společná a samozřejmá kázeň. U nás se často začíná od začátku, místo aby se navázalo na dílo předchůdce. Proto je u nás tolik programů a tolik ovčinců, které pak mohou mít na skutečný život a vývoj poměrně jen malý vliv. Pravda, jsme mladý národ a k tomu společnost která se pořád obnovuje ze spoda. Proti reformace docela vědomě vyhubila reformační tradice. To máte mezeru 300 let. A dnes si neumíme pomoci ani s protireformací, ani s reformací, ani s dobou předreformační. Největší příčinu naší beztradičnosti vidím v té náboženské lhostejnosti. Proto si náš průměrný inteligent neví rady s naší minulostí, ve které náboženství hrálo tak důležitou roli. Místo takové veliké souvislosti má náš inteligent svůj kavárenský kroužek, hospodský stůl, nebo nějakou místní nebo odborovou organizaci své politické strany. Ten uzavřený vzduch štam lokálu, to jsou ty pravé malé poměry. Nikde na světě neslyšíte lidi tolik reptat a stěžovat si jako u nás. To je ta nekuráž a ještě něco horšího. Já si myslím, že každý takový nespokojený člověk má nerad své povolání. Proto nadává na politiku, na poměry a na celý svět. Člověk, který dělá svou práci bez zájmu a jenom z chlebařství, je nešťastný a otrávený člověk. Já rád poslouchám, když někdo mluví s láskou a chutí o svém povolání, co všechno se od něho dozvíte. Onehdy jste viděl tu Esperancu, učitelku zpěvu, když poslouchala mladou zpěvačku, všiml jste si, jak jí svítily oči? Mně se tak strašně líbilo, jak je celá při věci. Tož na to by měli rodiče a učitelé nejvíc dávat pozor, aby poznali, čím by se jejich chlapci dovedli natchnout. Máme už tak rozmanité školy praktické, hospodářské a odborné, že si každý může vybrat podle schopností a podle náklonosti. V demokracii netřeba pořád myslet na to, aby byl skluka pán, de facto nějaký písař v úřadě. Sedlák, řemeslník, dělník jsou často větší páni než ten inteligent, jen ať je každý pánem, každý mužem na svém místě, každý celým člověkem a děvčata nejinak.